Že už se pomaličku můžeme připoutat a kapitán spustí motory do plné otáčky a vyrazíme směr Vrčava, pokud se nepletu. Místo, které je významné tím, že v podstatě leží na trojmezí Polska, Česka, Slovenska. A v minulosti to bylo tak, tam to byla taková zajímavost a pan Lisek to má určitě lépe nastudováno, že tam v té Hrčavě přímo se mluvilo česky. Nemluvilo se tam ani tak gorolsky jako česky. Teď už se to možná trošičku změnilo časem, ale tak byl to takový ostrůvek tam v té oblasti. Děkuji panu Liskovi, předem se nemá, ale já věřím, že on je zkušený borec, vzal si na to i vysokohorské oblečení, ale to jenom mate, protože fakt tam není více jak těch 5 km pěšky tam a zpátky z té Hrčavy, jinak si budeme ty zadky dost vozit, ale i to bude taková příjemná procházka. Tak, ještě jednou vás vítám, děkuju a předávám mikrofon panu Liskovi. Nejdřív bude ta část, která je blízká všem, zvládnutelná všemi, a to je prohlídka návštěvnického centra pevnosti Velké Šance, které jsou známé propaskou tím, že na nich sloužil i své doby jeden paskován, údajně jménem Jan. Co se tam bude dít? Měli bychom tam přijet tak do 9:30, a to se mi zdá, že je rozumné, protože cesta podle mapy CZ je kolem hodiny, odjíždíme ve 9:15, takže máme na to hodinu a čtvrt. Byť pojedeme trošku delší cestou kolem Těšína, tak ona je delší, ale v kilometrech, a časově je kratší, nebo je stejně dlouhá, takže by to nemělo vadit. Nepojede tam proto, že si chceme povozit, ale protože na staré cestě, která je o něco kratší, je uzávěra, takže to objedeme víceméně po dálnici a budeme se potom od Těšina trošku vracet zpátky. Aspoň tak mě to teď popsal pan řidič, kterého tím pádem tak zdravím. Vy ho asi většina znáte, je to pan Novák z Vrátimova, s kterým nejedeme poprvé. Takže já přeju, ať jemu se daří, ať nemá žádné problémy. Třeba s dopravními závěrami je připraven dobře, protože o jedné ví a objede. Říkali ty pevnosti, vám řekne kolega postupně tak potom vevnitř. Máme tam takovou interaktivní expozici, která umožňuje lépe si tak jako představit, co to vlastně bylo. A jedna z těch pevností, nebo Velká Šance, která byla vždy velitelská, je tady kousek od nás 80 metrů. Tak našla jsem si kolega Kolčarek vám mnohé řekne, ale ať nevypadne jako...
Pevnost tuším zrušeno, protože už to bylo nefunkční a tím pádem budovy se ztratily. To tu zarůstalo prostě tak, jak zarůstal mimo jiné Paskovský park. Jo? Já si docela pamatuju, že tam, kde dneska máte odpočinkovou zónu před 156, to je ta budova, která byla zrekonstruovaná. Tam byla bouřeně neprůchodný prostor skoro. Tak to tu bylo samozřejmě stejné. Tady to. Chránil kromě jiného tehdejší Slezsko-Uherskou hranici. Dneska je to Česko-Slovenská, Česko-Polská. Proto se jedné té braně říkalo Uherska a dodnes a druhé strany Slezská. Takže jsme se v podstatě na té původní uherské straně, ne že by to tehdy byly Uhry, ale tady kousek vlastně hranice se Slovenskem. Jak jsou ty baráčky, tak už minus tam vede. Hranice se Slovenskem, takhle. No, tam třeba z ty kopce, co už vidíte, tam je Velká Rača a tak, to už je Slovensko samozřejmě. A tam je takový vlevo, když se tam potom podíváte přes to okno, proto je to krásně vidět. Tam je takový výrazný kopec s nějakým stožarem, to už je protože se nacházíme u Velké šance, tak co to slovo šance vlastně znamenalo? Typněte si s námi. Prosím? Přesně tak. Je to přijaté z německého slova šanc, což znamenalo takové lehké objevnění. No a proč se to vlastně stálo? Úplně ty první zmínky jsou z roku 1526, ale to tady ještě nestála nějaká fortifikace, ale spíš to byly takové záseky, což bylo strategické kácení stromů, aby nějakým způsobem ty vojska, která tady táhly, tak to měly stížené, ty podmínky pro ten průchod. Velká šance byla vystavena roku 1621, tak jak vidíme, a sloužila ze dvou hlavních důvodů. Ten první důvod byl ochrana Janukovského posmíku, nevím, jestli jste už byli vevnitř, nebo na co tady půjdete. Jo, no tak když jste se podívali na to paří z té pravé strany, tak jste viděli grafen Janukovský posmík, což byla taková významná obrovní stezka a vlastně i v současnosti je opad. Akorát tehdy teda jezdili jinými dopravními prostředky než teď. Byl to teda nejsnadnější úkol před to. Jste vlastně vcházeli dovnitř. Ta největší budova to byla velitelský dům, byla jedno skvělá a to první postudí byla kapička. Jinak ten model, jak to vypadalo, tak je podložený historiky, protože ve vídeňském archivu byly nalezeny přímo plánky, jak to vypadalo a jak to bylo rozmístěno.
Vyhodně tady u toho kamene, já potřebuji jednu fotku. Jirka bude záběr. No nemají na to dotace. Já jim chci o výlet na, na Opavsko. No, není, jo, pardon, se mnou 14, jo, a, ale je to tak, že to není špatný výsledek, ale je samozřejmě dobré to šířit dál, když se další přidají, bude dobře, a trošičku si kladu otázku, já budu s panem starostou hovořit v pondělí, jestli teda za tyto situace, kdy lidi, kteří na výlet jezdívají a jsou tady, a ten výsledek je takový, jak jste slyšeli, že bychom možná mohli pozvat i nějaké okolí, ať nás třeba aspoň polovina autobusu je, jo. Dneska to bylo fajn, jako 40 lidí, to je výborný. A 14 v celém autobusu by třeba bylo podle mě trochu málo. Oni se přihlásit, dohody lidi není. Dobře, tak ale šiřte to dál, jo? Jo, a vzadu jsou dva. A vzadu. Dejte se krásně. Ahoj. Naschledanou za týden. Posku.